Harriet, Beecher Stowe. Mommy. Uncle Tom's cabin. Ano? Co bys rádo, dítě moje? Harriet, jak jsem přišla na svět? Nežila jsem život otrokářky ani otrokyně, ale naslouchala jsem vyprávění černochů a žen. Tebe, Uncle Tom's cabin, jsem napsala na pokračování do novin. Byla jsi tak oblíbená, že už od roku 1852 žiješ v knižní podobě. Měli mě čtenáři rádi? Po Bibli se stala druhou nejprodávanější knihou na světě. Ale nebudu lhát. Hlavně zpočátku čtenáři odmítali uvěřit tvému vyprávění. Proto jsme s nakladatelem vydali klíč, kde jsme doložili pravdivost příběhu. Na jihu ses nesměla prodávat, a některé skupiny lidí začaly na popud tvojí pravdy vydávat anti-Tom literaturu, která popírala tvoje slova. Až takový vliv jsem měla? Rozdělovala jsem čtenáře? Víš, byla komplikovaná doba. Knižní kultura závisela na velkoprodukčních tiskárnách a nakladatelé tiskli, co vydělávalo peníze. Dělo se, že anti-Tom literatura nebyla tištěna ve státech Konfederace, ale paradoxně ve Filadelfii či v New Yorku, ve státech, které tě měly rády a fandily tvoji existenci. Jsem slavná. Zajímavý osud si žila po celém světě. U neanglických jazykových vydání ti občas překladatelskými úpravami a adaptacemi zkomolili jméno. Změnili tvůj konec z tragického na happy end. Manipulovali s tvým příběhem a dokonce z tebe udělali literaturu pro děti. Proč se jmenuji Uncle? Na připomínku všech Afroameričanů, které otrokáři oslovovali místo jména slovem